Dnešní videjko bude spočívat v tom, že budeme trolit lidi. Tady to je moje sestřince. Sorry za to, že bude psát anglicky, tady budete mít někde titulky, nevím kde, prostě tady někde, co ona píše a budeme prostě trolit lidi a bude to spočívat tak, že napíšu tajto. If you find me, I give you 1 million Robux, takže jo, je ze Slovenska. Bude to prostě, takhle budeme trolit a ona bude dělat jako, že je taky v té hře, jakože prostě taky hledá a my voláme přes Discord, ale ona nepůjde slyšet, já to mám slomený, takže ona bude psát, ale prostě budeme takhle trolit, tak jo, můžeme jít na to. Tamhle je moje sestřenice už mezi nima a my se jdeme už zeptat. Počkej, já to napíšu na audio. Vidím, jakože běžím sem. A poběžím tady takhle. Já budu tam, jak je ten shop, tak pod tou cedulí. To je jedno. Já jsem tam v tom shopu, jakoby, jak je. Ne, já to řeknu. Bang. A bang! Takže tady jsme asi u konce videa, vím, tady to videjko je strašně krátký, ale prostě nevím, prostě dneska jsme toho moc nenatočili prostě a ještě k tomu jsme to sestřelili, jinak to trvalo to 12 minut, ale jsme to ještě sestřelili, takže prostě tak. A tady to je konec videa, tak se uvidíme příště a čus!